Takže ahoj, já vás budu učit programování v C++. Bude to úplně od základu, dneska si uděláme program, s kterým snad začíná každý programátor, každý programátor, a to bude v první části, pak si ukážeme, jak tento program jde napsat i jinak, pak vysvětlím, jak to myslím, a v té druhé části si vlastně ukážem, jak udělat samostatný spustitelný program grafický, protože ze začátku, jak ho vytvoříme, tak bude jenom spustitelný přes příkazový řádek. Takže začneme. Vlastně dělám v programu devcpp. Je to program zdarma, je v angličtině i v češtině, má verzi 4.9.9.2, teda 4.9.9.2. Tady to máte. No, je to dobrý program, zatím jsem s ním neměl žádné větší problémy. Jenom u komprimování souborů nějaké programy už nabízí opravu chyb, co uděláte, ale já si myslím, že když napíšete chybu a ono vám to samo opraví, tak tu chybu budete dělat pořád dál a dál a vlastně nenaučíte se ji opravit, což pak je docela na dvě věci. Takže začneme s novým souborem, nový zdrojový kód a můžeme začít. Nejdřív musíme udělat tuto mřížku, tuto mřížku, což je pravý Alt a plus X, tam dáte pravý Alt a X. Teď tam napíšeme include a teď si musíme stanovit, teda teď tam dáme tady toto, a tady toto. Vlastně tento je Alt 60 a ten druhý je Alt 62. Jsou to teda pravé Alt. No, vypíšem si tam toto. Vlastně co tento řádek znamená? Toto znamená příkaz pro procesor, ať otevře tuto knihovnu. Vlastně je to protože nám to musí otevřít knihovnu, kde už jsou určitý. Jak vám to vysvětlit? Prostě ty kódy, co budeme psat, už mají určitý určitou funkci a musí to být určené v nějakých knihovnách. Ale ty knihovny vlastně jsou různé. No, to když tak si to vysvětlíme. Teď vynecháme jeden řádek, nemusíme teda, ale já to tak dělám, aby to bylo graficky rozpoznatelnější a vlastně u těch rozsáhlejších programů už musíte dávat pozor, abyste tam neměli chybu, a kdybyste to měli naplácané všechno na sobě, tak byste už měli docela velké problémy. Takže určitě se už učte teď, že vlastně máte to všechno rozdělovat, abyste tomu porozuměli. Toto je vlastně funkce main. Nebudu vám přímo definovat, co je to funkce main, to si můžete přečíst v knížkách. Prostě je to funkce, kterou potřebujeme pro tento program. Jsou různé funkce, ale ze začátku se bude hlavně používat toto. Teď vlastně začneme už se samotným programem, což musíme ohraničit témato závorkama. Ta se dělá levý Alt 123 a teď už začneme
s vnitřkem programu, co vlastně budeme tam psát. std, 2 dvojtečky, to je vlastně příkaz pro to, aby to napsalo na obrazovku. Teď tady napíšeme toto a teď do úvozovek, upozorňuji, do úvozovek napíšeme text, co tam chceme mít. Takže já dám CZ tutorial _GPA a teď musíme napsat opačný lomítko, což je levý alt 92, tady toto lomítko, nevím, jestli ho vidíte, asi jo, a za to N, to vlastně nám udává, že kdyby za tím ještě byl nějaký text, takže už nám to dá na další řádek. Tak, teď si uzavřem. Teď si tam dáme zase uvozovku a nesmíme zapomenout na středník. Vlastně ten se píše za většinou řádků. Teď tady napíšeme return 0, to je vlastně ukončení programu a zase středník. Teď to už máme jádro programu hotový a už jenom uzavřeme touto závorkou, což je levý alt 125. Teď si to můžeme uložit. Dáme si to, no vidíte, tady už mám pár pokusů. Natáčím to snad po 4. nebo po 5. Vždycky mě něco vyrušilo nebo mě něco nešlo. Takže dáme si třeba 2 a dáme uložit. Tento program se dá spustit jenom přes příkazový řádek zatím. Takže vidíte, jestli umíte přes příkazový řádek, tak vlastně teď bych měl být na ploše, ale já to mám počkejte, tady vám to ukážu, já to mám vlastně na disku C, složku C. No, takže tady si dáme CD a 2 tečky, což je vlastně, no, zkrátka, aby se to zkrátilo, CDC, to je vlastně, aby nám to přešlo do té složky C, a teď si dáme program 2. A vidíte, ne, že není názvem, ale schválně jsem tuto chybu udělal, protože si myslím, že na ní časem byste narazili. Takže chyba byla v tom, dobré, teď nevím, jak je co. Toto určitě ne. Toto ne. A chyba je vlastně v tom, že musíte zkomprimovat ten program, což je Ctrl F9, teda u tohoto programu. Vidíte, máme to dobře napsané, takže dáme zavřít, nebo nemusíme ani zavřít, stačí minimalizovat. A teď by nám to mělo ukázat v té naší složce C program exe, nebo aplikaci, tak, s příponou exe. No a to už si můžeme v tom příkazovém řádku na to podívat. Vidíte, vypíše mi to CZ tutorial _GPA a toto je vlastně třetina už videa. Teď si ukážeme, jak udělat program, aby se nám samostatně spustil na ploše. My jsme nemuseli přes příkazový řádek to zadávat. Ne. Pardon, tak toto zavřeme ještě a dáme si nový otevřeme si znovu dev C++, to už mě začíná štváti a teď dáme soubor nový a my jsme dělali zdrojový kód, ale teď dáme projekt, dáme console application a dáme projekt 1, nebo já nevím, dáme program 1, program
1. Dáme OK. Uložíme si to na plochu pod názvem program 1. To vám vypíše tady toto. Hodně dlouho jsem se zabýval vůbec, jak do tohoto dostat ten kód a nakonec jsem zjistil, nevím, jestli je to úplně správně, ale dělám to takhle. Vymažu to return exit a vlastně skopíruju si tam jádro programu, takže tady toto. Vlastně jde o to, že toto semka vložím, toto si vymažu, toto také a tady si to dám tak, aby jo, takto. A teď ještě vymažu return 0. A mám tady vlastně skopírovaný jenom tento řádek, protože kdyby jsme tam dali to int mine, tak by nám to hodilo chybu, protože tady už je ta int mine. Jak vidíte, tady už je definované, co tam má být, ale nemusí být, ale ono vám to vlastně samo vyhodí. Takže dáme zase soubor, uložit jako, dáme plocha mine. Teď to zkomprimujeme, vidíte, vyhovělo, takže to minimalizujeme všechno a otevřeme si program 1 tady. A vidíte, vypíše to CZ Tutorial GPA. To pokračujte stisknutím libovolné klávesy, buď to nastavení příkazového řádku, anebo prostě když to zmáčknete, tak se vám to zavře a vlastně budete to mít za každým programem. Já vám třeba ukážu, teda budem se i ten program učit, ale ukážu vám, že to co se může vlastně pak naprogramovat. Ale ještě, jak jsem vám slíbil, vám ukážu, jak by se dal tento program udělat z jiné knihovny, ne z té iOS Stream, jak jsme měli tam. Tady. Toto je vlastně ta knihovna. Toto. Ta knihovna. A já to mám od mého učitele, co mě učil programování, tak to mám jednodušším způsobem. Teď ještě se trefit do toho správného souboru, protože jo, tak to ono není. Tak to se vám omlouvám. Tak to bude jednička tím v tom případě, protože tak to se vám fakt opravdu omlouvám, ale nevím, jak to, že nebo že by to byl program 1. Toto je fakt fail, měl jsem si to nachystat, to je pravda. No vidíte, tady toto. Nějaký programy budu zakládat tady na tom, protože vlastně je to jiná knihovna, jak vidíte stdio.h. Zase tam máte funkci mine, ale když vám to tak ukážu, jaký je v tím rozdíl, otevřeme si to, toto ne, to můžeme už zavřít, tady toto. Jde na první pohled vidět, jaký je rozdíl v těch řádcích. Tady máme vlastně tu knihovnu, tuto, co jsme se teď učili. Tady je jiná knihovna. Tady máme vlastně funkci mine, tady taky. Začátek programu, ale tady se liší samotný program. Tady bychom vlastně napsali to studio CZ Tutorial GPA, ale místo toho std code je tam printf. Je to vlastně vytisknutí na obrazovku a
v nějakých funkcích je to jednodušší, tady v té knihovně Studio, ale u nějakých zase těžší. My budeme dělat z většiny s touto knihovnou, no jasně, teď tady s touto knihovnou, ale možná budu mít i tady tuto knihovnu někde, takže abyste se nezděsili, že tam mám jinou knihovnu. Teď se jenom podívám, jestli mi to vůbec jede. Ano, jede. Za to se omlouvám, ale měl jsem strach, že vůbec nenatáčím. A teď vlastně už mám všechno. A chtěl bych vás ne namotivovat, ale ukázat, co za jednoduchý program by se tady dalo i udělat. Teď jenom si vzpomenout, jaký to byl projekt. Myslím, že tento nebyl. Takže by tento. Jo. Takže napíšem si tam, co chceme. Prostě nějaký keci. No, vidíte. A můžeme normálně enter. Vlastně tabulátor moc funguje. Ale když zadáme, nemusíme ani na nový řádek, když zadáme enter, rovná se a enter, tak vám to vypíše všechny znaky, co jste použili v předchozích řádcích. Teda je to nadefinované jenom od A po Z, a dalo by se to i dál. Tady je vlastně zase pokračujte stisknutím libovolné klávesy, to je zase zrušení toho příkazového řádku. Takto. No, tak to je pro dnešek všechno. Příště si ukážeme nevím co, ještě musím popřemýšlet, ale určitě vás to bude bavit. Nebo pokud vás vůbec baví programování, nebo chtěli byste se s ním zabývat. Omlouvám se za ten šum, budu se ho snažit vyřešit, ale nic neslibuji. A ještě bych chtěl dodat, že pokud se vám tyto videa o programování budou líbit, tak je vlastně budu pořád natáčet dál a dál, a až skončíme ze základy C++, tak můžeme přejít na jiný jazyk, který bych se po případě doučil. Třeba HTML, na to navazují kaskádové styly, anebo Java, no spíš ty kaskádové styly, protože to by mě osobně bavilo víc. Taky, jak jste si možná všimli, mám Cinemu 4D, takže v ní bych možná taky něco udělal, ale teď mám docela v ní problémy. A to bude pro dnešek asi vše. Děkuji vám, omlouvám se teda za to šumění a přeji krásný den. Ahoj.